Dobrý den, milí mladí klaviristé. Jmenuji se Andrea Viller a jsem učitelkou klavíru. Moje dcera Klárka taky už nějakou chvíli hraje na klavír. Jsme teď doma, nemůžeme do škol a přemýšlíme, jak smysluplně strávit celý den. Na stránkách nakladatelství Berenreiter jsme našli mnoho klavírních not. Z nich nás nejvíce zaujaly dvouhlasé klavírní skladbičky na jednu stránku od Emila Hradeckého. Noty obsahují 16 skladeb, jsou velmi barevné, určené žákům prvního stupně základních uměleckých škol a věřím, že si v nich všichni, ať už holky nebo kluci, podle názvu najdou skladbičku, která se jim bude líbit nejvíce. My jsme vybrali skladbu Rozhovor. Je to rozhovor dvou rybiček.